Tak schválně, máme tady dvě takové krásné zprávy. Jedna zpráva, která souvisí krásně s druhou, je, že nová koalice má teď 19,5% jasné vítězství, řekl v nadsáce Fiala. Tady se nemusí zdát, jak, je to, jak to souvisí s ČSSD, ale souvisí to velkým způsobem. Je to kvůli tomu, že teďka, bylo, teďka byl právě publikovaný nový průzkum společnosti, a, no, nový průzkum společnosti, společností Kantar a šlo o to, kdo by byl volen, tedy ve volbách, které nás čekají, ve volbách do sněmovny, které nás čekají příští rok na podzim. A jak se zdá, tak v současné chvíli ano, je stále ve svých prostě, se svými 25% ve vedení. Pravda, od vlastně před těma před těma třema lety, kdy to bylo, vlastně ty volby naposledy, tak tuším, že ano, mělo 35%, jestli jsem neměl. tak měli, měli 35%, takže teďka si dokázali propadnout o těch 25%, co je samozřejmě jako pro mě teda osobně, aspoň jako hodně překvapivý, jsou Piráti na těch 20%, uh, 29%, tak 35, co si psakra pamatuju, Ale děkuji Lehydráku za to, že jsi mi tady upozornil. Děkuji, děkuji, děkuji. Vpravo to mám napsaný. Jo, protože jsem takový amatér, jo, ve volbách 20, no, 2007. Děkuju, že mě upozorujete na věci, kterých jsem si měl všimnout, protože jsem idiot. Díky. Každopádně. Uh, piráti, piráti mě tady překvapují právě tím jako neuvěřitelným skokem. Těch, uh, těch 9%, což je uh, 20, jako 20%, já bych v životě nečekal od pirátů, že by to dokázali vytáhnout. Už jenom tak, že ačkoliv prostě, já jsem je vždycky jako měl zařazený prostě jako stranu, která je relativně, jak bych to řekl, mají dobrý myšlenky, mají dobrý myšlenky, nějaký jako dobrý směry nebo tak, ale považoval jsem je sami o sobě jako za nekompetentní něco prosadit. Jo. A v některých případech mi to přijde, že to je jako někdy docela fair zhodnocení. Po co teďka vidím, jako co dokáže vytvářet ano, jo, tak jako mám pocit, že už jako nekompetence je tak nějak jako modus operandi každého politika, takže jako v tuhle chvíli už ani nesoudím piráty podle toho. Popravdě, jako já se začínám jako přihřívat víc a víc k těm pirátů, ať mi to jako štve, jo. protože už takhle mě lidi obvinují z toho, že jsem, že jsem voleč pirátů, ačkoliv jsem, jsem jako nic jiného, než od vzniku pirátské strany, nic jiného, že jsem je kritizoval, nedělal. jo. jako. Ale momentálně, teda samozřejmě jak víme, tak nová koalice byla vytvořena, což je ODS, TOP 09 a KDU ČSL. A ty by dohromady tedy vytvořili těch 19,5, což je což znamená, že už minimálně jako jsou schopný stát prostě vedle sebe, vedle sebe s pirátama na no jako udělat nějakou takovou nestabilní, možná jako potom, potom nějaký, no jako jednoduše řečeno by udělal už takový jako nestabilnější spojenectví s Piráty a no, hodili do toho stan a mají maj 50% na to, aby prosadili cokoliv, že jo, podobně jak to dělalo ano, když si drželi hezky ČSSD a KSČM. Co je přesně tady strašně zajímavý, ale tohle, proč o tom chci mluvit, je samozřejmě propad ČSSD. Jak se teda zdá, tak podle od posledního průzkumu si posílili, ale zároveň je teda pravda, že tam je nějaká chybovost 1,3% hlášená, ale posílili si právě o těchhle těch, o těch 1,5%. Ale jejich celková ztráta je prostě 3%, od posledních voleb, což je jako jdou, jdou docela, jdou, jdou docela níž a níž, že jo. Ale co je fascinujícího úplně nejvíce, tak je samozřejmě tenhle ten neuvěřitelný propad, uh, propad uh, u KSČM, což mi právě, jako my jsme se tady nad tím zamýšleli, že je, docela zábavný, že je docela zábavný, že samozřejmě, nebo zábavný, zábavný to není, je to je to taková jako zajímavá schoda událostí, že, že samozřejmě víme, že um, COVID má přece jenom jako největší, největší podíl uh, na smrti v rámci. Lidí staršího věku. A KSČ má voliče nejčastěji staršího věku. A je... když se člověk kouká prostě na těch jako 1%, jak to, jak to je to strážený dolů, tak začíná mít skoro pocit, že ten COVID má něco společného s tím, že ty KSČ už nemá tolik voličů. A že možná jako jim to tak trochu jako možná snižuje ty počty. Já tady jako říkám to jako možnost. Každopádně, teda ČSSD momentálně je v této situaci, a právě ČSSD je to, o čem se budeme bavit dál, protože ČSSD podle Hamáčka zváží odchod z vlády. A Babiš na to zareagoval tak, že řekl, ať jdou klidně hned, protože, protože je prej nepotřebujou. Což mě docela fascinuje je to samozřejmě kvůli tomu, že z vlády oni hlavně se nejsou schopní pořádně s ANO shodnout na základě, na základě daňového balíčku, protože je tam samozřejmě teďka, co už jsme řešili ve videích předtím, že ohledně zrušení té superhrubý mzdy a ČSSD to vidí trochu jinak, chtěli by to dělat trochu jinak, podobně jako třeba Piráti to vidí jinak, taky předkládali svoje návrhy. A jak se zdá, tak ČSSD se bude snažit prostě tohleto do nějaký, do nějaký míry sabotovat, aby právě neprošel tenhle ten na ten ano-babišův ten ano balíček. A co je na tom teda zajímavé, je to, že ČSSD a teda říká, že jako na té vládě už by se dále nechtěli účastnit. Uh, ale že nechtějí opouštět, nechtějí teda opouštět tuhle vládu momentálně ve chvíli nouzového stavu. Jo, takže, uh, což jako dává, dává, samozřejmě smysl, jako protože, no řekněme si jako teda upřímně, jako ne, nejsem si úplně jistý, jak moc jsou schopní, nebo jako to že, to, že, v tuhle chvíli nějak zasabotuje činnost vlády, mi skoro přijde, že možná je jako lepší řešení, toho, protože momentální počínání si vlády v rámci covidového stavu je prostě v rámci toho nouzového stavu je teda fascinující, ale zase na druhou stranu jako svěřit tohleto celý ano, to je něco, co já bych úplně nechtěl, protože jako momentálně z toho, jak já se na tu situaci koukám, a možná se na ní koukám vážně špatně analyticky, ale minimálně prostě z různých vyjádření, když si vždycky čtu uh, minister tady tohle, toho, minister tam toho a tam, tam toho, tak mi přijde, že většinou to, co mi přijde tak nějak rozumný, jsou ministři a který jsou pod ČSSD a vždycky, když slyším nějakou totální hovadinu, tak to je jako, tak tam v závorce je prostě napsaný ano, jo? A přijde mi, že prostě jako, nevím podle čeho vybírají ty svoje, ty svoje odborníky, například ministry financí tady můžeme přihodit, že jo. Nevím podle čeho přesně vybírají ty svoje odborníky, ale jako, Nemám, nemám v ně v nějak moc důvěry, hele. Což mě tady přesně pobavilo, jestli má ČSSD se svou účastí ve vládě problém, ať klidně odejde. Nouzový stav, ano, zvládne i bez účastí ČSSD v menšinovém kabinetu. Já s... nevím, kde bere tyho babiš tady tuto tu sebedůvěru, uh, protože protože fakt jako, fakt nemám pocit od nich jako momentálně. Jinak, uh, jinak oni teda celkově říkají, což je docela zajímavý, že právě bab, uh, Hamáček, Hamáček tedy říká, že jako vydrží do toho konce nouzového stavu a následně tedy budou mluvit o tom, jestli podpořej tu vládu dále, anebo jestli nepodpořej. A ta nepodpora vlády by znamenala prostě nějaký vyjádření nedůvěry, pravděpodobně, a možná snaha mít předčasné volby. Což mě přijde strašně zajímavý mít předčasné volby, jestli, jestli tohle to je právě kvůli tomu, že si myslí, že momentálně jdou jako bodíkama nahoru, takže by chtěli jet tady tuhle tu vlnu, kdy se berou nějaký voliče, ano. Nejsem si právě úplně jistý, jestli by předčasné volby jim moc benefitovaly. Pravda, jak říkám, možná, kdyby zradili ano, tak by to přetáhlo nějaký lidi, Jo, možná takový to jako podrazit, podrazit ano by bylo něco, co by bylo sympatický, že by se to objevilo jim na, na kraj, okraji a, a obrazovky, že by tam bylo napsané everyone Like that. Jo, něco takového předpokládám, že by tam bylo. Ale nejsem si úplně jistý, jestli je prostě taktický, jestli je taktický chtít předčasné volby ve chvíli, kdy nedosahujete těch 5%, abyste vůbec jako mohli jako se účastnit nějakého vůbec budoucího řešení, jo. Jo, to znamená, jako, že jestli skutečně jako nedostanou těch 5%, že jo, tak jsou v hajzlu. Takže v tuhle chvíli možná jako držet hubu a krok by byla taktičnější možnost, nebo já. Nevím, možná je to přesně o tom, že prostě uh, ty cejtějí ty volby ve vzduchu, cejtějí je, že budou v tom říjnu a teďka budou dělat všechno pro to, aby uh, právě ponížili Babiše, uh, protože Babiše je samozřejmě velice, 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 velice nepopulární kvůli, uh, kvůli těmhletěm, uh, všem těmhletěm, a opatřením, které byly dávány. A což samozřejmě teda znamená, že momentálně voliči opouštějí do těch ostatních stran. A jak my jsme si to říkali, že některý konzervativnější, některý jdou do stanu. A SPD získává ty nejvíce radikální a jinak se to může rozmělnit dál. Otázka pak dále ještě je, a to je jako druhá, druhá věc, co s těma těma číslama udělá, ch... když se objeví že obinářova prostrana, jakým, jakým způsobem na tohle to bude reagovat. Myslím si ale, že je tady určitá a docela dobrá šance, že možná jako ČSSD už neuvidíme. Jako, že tahle ta strana, jestli podobně jako teda KSČM, jo? podobně jako KSČM, ve chvíli, kdy oni ztratějí tu přítomnost, jako v tomhle letom tak podle mě tím skončí. Že sami o sobě totiž nemají dostatek jako inovace, nových nápadů nebo prostě nějakého jiného směru, který jsou schopný protlačit tak, aby získali následně další voliče, když nejsou vidět oni vyloženě potřebují být vidět jako součástí něčeho, že jo? potřebují mít svoje ministry a tak, aby mohli jako říkat, hele, my něco děláme, my se nějak snažíme a tak. Ve chvíli, kdy budou mimo tenhle ten proces, tak si myslím, že nemají dostatek, dostatek charisma anebo dostatek nějakého vůcovství, aby se dostali zpátky. A to, to, platí rozhodně o KSČM. O KSČM ve chvíli, kdy se jako jednou už zmizí, tak už se nikdy tady nevrátí v této podobě. Neříkám, že nemůžeme mít nějakou v budoucnosti nějakou komunistickou stranu, jo. Nějakým, nějakým, stylem nebo tak, jo, která by byla jako komunistická, ne, ne, tady tato KSČM, ale rozhodně si myslím, že jako KSČM tímhle tím může jako kompletně skončit. A KSČM, já si nemyslím, že můžou fúznout. Já si, já si myslím, že tam je furt velký rozdíl. Jako. KS, to, co chtějí KSČM, jako ono, ono takhle. Ono, ono ČSSD a KSČM, můžeme říct, že v mnoha bodech se shodnou, jenom KSCM prostě, je to něco jako, s jak, jak bych to řekl, je to něco jako, já se shodnu v bodech uh, s SJW v mnoha různých věcech, jo, ale když vezmete takový ty super mega úplně dementní nápady, tak tam samozřejmě jako už začnou jako být ten rozdíl. Jo. Takže jde o to, že já nemůžu souhlasit obecně na tom. Jakože nemůžu, nemůžu, nakonec jako vytvořit spojenectví s těma lidma, protože to není ta sama ta, ta samá, uh to, to samé správné chápání těch věcí, o kterých se bavíme. A říkám, ČSSD bych řekl, že prostě jako sociální demokrati normální, tak ještě mají nějaké jako normální pochopení věcí a KSČM jsou prostě jako už ztracený, ty už jsou dávno za útesem, jako, ty už prostě přepadly to totálně za skálu. Jo. Takže tam si myslím, že tam je to, uh, to, to, to mám pocit, že se shodnou spíše ještě víc s SPDčkem, toho, na nějakých věcech, co taky neschodnou. Ono je to celý, prostě, jak to je to, totálně magorský, toho, ta, ta, ta česká situace. Každopádně, myslím si, že tady prostě Hamáček asi nejvíc dělá ramena kvůli tomu, aby získal nějaký, nějaký extra voliče právě do příště, aby ta strana dokázala nějakým způsobem vy, vydržet. Protože pokud ta strana má sloužit jenom jako nějaký poskok, ano, tak to jsou jako vřiti a teda jako říkám, jako, jako, minimálně bývalý volič ČSSD, nejsem rozhodně nadšený z toho, že slouží jako poskok, ano, a o těmhle těm, těmhle těm rozhodnutím, který dál tam jsou. Je teda pravda, že chápu, že oni chtěli být, chtěli být součástí vlády, a protože jim to chybělo, ale stejně, to jo. já, já doufám, že to, já doufám. Doufám, že doufám, že hlavně skončí ta korona a přestane nám to tak tímhle tím ještě způsobem vykurovat celou, celou politickou situaci. A oh, ježiši, no jo, uvidíme, jak tohle to dopadne a uvidíme hlavně, jak se ještě zachová tam ten, to proučko, to, to proučko bude hodně zajímavý.